Kdo někdy nesnil o tom, že nechá za sebou stres současného života a znovu najde klid v přírodě? Oni to udělali. Zanechali za sebou strach i rutinu, aby zrekonstruovali chatu v horách, proměnili ji v domov a splnili si sen. Protože mají jasno v tom, že největším rizikem je to neskusit. Není třeba se bát. Před 2 lety, když jsme otevřeli kanály, jsem dostala životní lekci. Moje maminka nečekaně zemřela ze dne na den. A říkáš si, sakra, pracovala až do poslední chvíle. A když se ohlédneš, říkáš si, kdyby se moje maminka vrátila, nic by nezměnila. To znamená, že kdybych zítra zemřela, chci až do posledního dne dělat to, co mě baví, vstávat tady ráno, a to je něco nevyhnutelného. Jsme, jací jsme. Dnes tu jsme, zítra ne, nebo ano. Protože to nevíš, nemusíš se tolik bát. Jak se máte, YouTubeová rodino? Dnes nejsem v Asturii, jsem velmi blízko, jsem v Cantabrii, protože jsem vám chtěl na kanál přinést příběh 2 žen, které opustily svou komfortní zónu, opustili město, dokonce opustili své práce, aby si splnili sen. Přestěhovali se na toto úžasné místo, které tady vidíte, obklopené horami a přírodou, aby zrekonstruovali tuto chatu. Je to stará chata, kterou proměňují ve svůj domov. Kamkoliv se podíváme, jsme obklopeni horami a přírodou. Je to hodně podobné Asturii vegetací i vším ostatním. Galicie a Cantabrie jsou skoro stejné, jsme jako bratranci. Chtěl jsem vyrazit na výlet a poznat tyhle lidi zblízka, kteří odkládají strachy, aby si splnili sen. Jsem uprostřed projektu a snažím se zrekonstruovat starý domek. Stále hledám ten ideální. Jednou to přijde, nezoufejte, vím to, ale nechci hned skočit po první, která se objeví. Ceny v Asturii jsou opravdu vysoké, takže musím být opatrný. Dnes se hodně naučíme a možná prozkoumáme okolí, protože mě vše tady nadchlo. Určitě je poblíž nějaká vesnice, kde si můžeme s někým promluvit a zjistit, jak místní lidé z venkova přijímají ty, kteří přicházejí odjinud. Využívám příležitosti a nechávám vám zde odkazy na sociální sítě, které jsem dosud nedal. Teď se za nimi rovnou vydáme a uvidíme, jaké to je změnit si život. Tak tohle je jejich domeček. Určitě se tu někde pohybují, ale vážně podívejte se, kde to je. To je fakt šílené. Holky, jste tady někde? Ahoj, dobré ráno. Jak se máte, slečny? Dobře, dobře. Můžeš otevřít, kde se to otevírá? Tady se otevírá, že? Ano, to je dcero kompasí. No teda opravdu jsem úplně v šoku. Nejdřív mi dovolte, abych vám dal mikrofon, to je důležitý, dám ti ho třeba sem. Ano, nahlas pytá, je to v pořádku. Tak aspoň, aby tě slyšeli, protože mám na vás spoustu otázek, jaké to je nechat úplně všechno stranou a přijít sem. Už tomu trochu rozumím, protože to vypadá jako pohlednice, ale jaké je opustit vše a přijít sem do hor? No, je to především závrať. Závrať, protože na to nejsi zvyklá, že? Není to to, co tě učí. Zdá se, že tady máš větší nejistotu. Ale pak, když přijdeš, ráno vstanu, podívám se tam a řeknu si, ať se stane, co Bůh chce. Musím říct, že jste našli opravdu perfektní místo. Protože nahoře, když jsem představoval video, dělal jsem to tady nahoře, tak ta druhá strana je obrácená ke Galicii a přichází tam vzduch z Galicie a je hned poznat, že počasí je jiné a tady máte na téhle straně takové mikroklima. Připadalo mi to fakt úžasné. Jaký je? Čím jste se zabývali předtím, než jste sem přišli? No? Já jsem byl docela všestranný, měl jsem hodně různých zaměstnání. A tak jsem se rozhodl pustit se do dobrodružství a naučit se něco o pejscích, pochopit trochu, jací jsou, a pustil jsem se do práce trochu na vlastní pěst. A pak jsem si řekl, sakra, už nechci ten způsob života, kdy pracuji pro ostatní pořád ve spěchu, nikdy se necítíš nějak naplněný, a už jsem nechtěl pracovat pro ostatní. A postupně jsme se začali víc a víc soustředit na náš dům, na náš projekt a nějakým způsobem se nám to daří. V čem jsi pracoval ty? Já jsem byla úplně opačná. Odešla jsem z domova jako mladá a začala jsem pracovat velmi brzy ve skladu, kde jsem byla spoustu let.
Odešla jsem a nastal chaos s různými brigádami, protože byla špatná doba a těžko se hledala práce, ale něco jsem chtěla. Potřebovala jsem mít něco jistého, aby mi nic nechybělo. Stabilita? Hodně lpím na stabilitě. A když jsem se přestěhovala na sever, protože jsem z Albacete, když jsem se přestěhovala do Bilbaa, hnedka jsem nastoupila do firmy, do rybárny a tam jsem strávila posledních 13 let. Včetně 2 let, kdy jsme už tady bydleli, jsem tam pořád pracovala, ale už tam byl konflikt zájmu mezi tím, co jsem chtěla a tím, kde jsem byla. Jenže jsem se toho držela. Bylo to takové, že dobře, ale tohle nepustím, dokud nebudeme mít něco jistého, protože jinak kdo všechno zaplatí. To je podle mě to, co každýho přiměje se zamyslet. Opustit tu komfortní zónu. Zůstáváš v zóně, kde nejsi šťastný, ale cítíš se tam bezpečněji, že? Ano. Nasedneš do auta, já jsem každý den nasedala do auta, abych odjela a odjížděla jsem a říkala si, kam jedu, já chci být tady, ale samozřejmě tady je to bezpečné. A to druhé, jsme v nejistotě. Ona už nepracovala, protože když pracuješ sám na sebe, tak někdy to vyjde, někdy ne. Jsou dobré měsíce, špatné měsíce a bylo to jako ne, tohle nepustím. Až mi moje vlastní tělo řeklo, pustíš to nebo za to zaplatíš? A řekla jsem, dobře. Takže jste to pustili a už jste úplně opustili práci, abyste se věnovali svému snu, že? Ano, stavět si svůj domek tady v horách. Chviličku zavřu, protože máme ručně dělané dveře, které by se na tu stranu neměly otevírat. A děláte to všechno sami, že? A když si to nestavíte sami? Ano, vše, co můžeme, tedy téměř vše. Měli jste už znalosti o stavbě nebo jste začali úplně naslepo? Jak projekt začal? Protože si představuji, že jste si v nějakém okamžiku řekli dům, chatka, co si vyberu. No, vlastně jsme ze začátku koukali na chatky, které už měly třeba hotovou střechu, víš? Erika, která má víc zkušeností, ví toho víc, byla na spoustě míst, dělala věci kolem stavby. Vždycky jsem bydlela ve svých bytech a měla ráda své město. Po práci na pivo bylo mi tam dobře, dokud se to nezměnilo. A vůbec jsem neměla žádné zkušenosti. A hledali jsme už s hotovou střechou, aby tohle tamto, ale najednou se nám do cesty připletlo tohle. Úplně bez ničeho hotového. A řekl mi, žádný problém, uděláme to. A já říkala, počkej chvilku, co je to kolečko, co je to hladítko, co to vlastně budeme dělat. Podívej, vítr zesílil. Co děláme? Najednou jsme tam, každá si plní svůj úkol. Učíme se i tím, že to děláme. Opravdu děláme spoustu chyb a pak to musíš předělat nebo se smířit s tím, co jsi udělal a učíš se přímo při práci. Jde o to, že spousta věcí se ztratila, protože společnost si zvykla na způsob života ve městě, který je příliš odtržený od přírody a od samotné práce, od základních znalostí, třeba jak zacházet s lopatou. A musíš to znovu získat, protože naši prarodiče umírají se všemi těmi znalostmi, se všemi těmi informacemi a my jsme je neposlouchali. Nechali jsme je v domovech důchodců a oni odcházejí s hromadou moudrosti, znalostí a my si nějak neuvědomujeme, o co přicházíme. Ano? Mnohokrát a jsou lidé, kteří kromě toho, že umí ovládat mobil, nebudou vědět. Já si myslím, že se najdou i mladí lidé, kteří skoro ani nevědí, odkud pochází mléko. To je jen příklad, že? Domy, které v této autonomní oblasti jsou, je ohromující, kolik je tu čet. Postavili je lidé, kteří byli negramotní. Neuměli psát A přesto jsou to skutečná umělecká díla. 200 let poté stále stojí a slouží. a jsou rovné jako podle olovnice. V naší chatě pod domem teče pramen a stěny jsou rovné jako podle olovnice. To je skvělé, těším se, až mi ji ukážeš, pojďme za tvými rodiči a ukážeš mi to. Dobře, pojďme na to postupně. Je tu něco, co chci říct, protože si myslím, že je to moc hezké a navíc si myslím, že by to mohlo i pomoci. Když jsme sem přišli, dům nebyl jako teď. No, teď tam nejsou ani stěny, ještě to není hotové, ale aspoň je podlaha. Přišli jsme sem za jiných podmínek, ale Erika už se nemůže dočkat, až pozdraví svou Paku. Tak pojď, dej jí najíst. Pakita? Jára. Máte? Ale ne, zatímco se dívá na královnu. Máte už slepice a všechno potřebné? Ano, a tahle čeká, až ji otevřeme a jde se najíst a teď si sem určitě sedne. Nebo jestli ne, vezmu ji já.
Je tahle kamera nová? Tenhle baldachín, co jste udělali ze všeho recyklovaného dřeva, že? Využili jste palety, nebo jak jste to postavili? Tohle je bedna, kterou jsme přivezli z usedlosti Rika, kterou tam měli opuštěnou, skoro se nám sem ani nevešla. Rozřezali jsme ji motorovou pilou, aby se vešla do dodávky, zabudovali a přivezli sem v původním stavu. Museli jsme požádat o pomoc několik lidí, tady to tak prostě chodí, když nepomůže jeden, pomůže druhý. Společně nám přišli pomoct a udělali jsme základ. Šlape jí na zadek? Ach, bože můj, promiňte, že utíká. Kolik jich máte? 6 slepic? A tahle je Gracia, neklovejte paku do zadku, je totiž nová. Je totiž jiná. Ty blondýny, No tak chlapče, dám ti pšenici. Představuji si, že se tu celý den volně pohybují, že? teď jim hned otevřeme. Už jdu? Mám se dobře, díky, nech mě. Jsou. Trochu překvapená, myslím, že je to proto, že jsem tady já. Jsou to 4 kastilské slepice, které se jmenují Luisa, protože jsou stejné, tak na tom nezáleží. Pak je tu Paka a Kika a pak Gracia, která je taky zvláštní. Ale protože je černá, tak to víc skryje. Pojď, maličká, pojď, neboj se mě moc. Opravdu? Zapomeň na Eriku, je otravná jako malá holčička. Já jsem měl slepice a musím říct, že jsou velmi mazlivé a nemyslel jsem si, že jsou to taková zvířata. Na pohled. Tak mazlivá. Tohle je jediná, kterou se nechá pohladit, ty ostatní jsou pěkné čarodějnice, opravdu. No dobře. A protože už tolik nedovolí. Tady jde o svobodu. Když byli malé, měli rýmu a museli jsme jim vytahovat hleny. To bylo něco. Chudinky a teď už nenechají nás, nejsme jim příjemní, projdou kolem, ale nedotýkej se mě, děláš divné věci, teď už ne. A o čem jsem to teď mluvila víci? Teď? Když jsme sem přišli, podlaha byla samý hnůj, byly tu krmítka, všechno a my jsme si sem přinesli stůl, kempingový vařič a stan. Pane Jo, to by neudělal jen tak někdo? Ale byl tu jeden problém. Bydleli jsme v pronajatém bytě a naším záměrem bylo zůstat v pronájmu a postupně opravovat chatu. Až jednoho dne se zastavíš a řekneš si, pracujeme. Obě jsme domů nosili přes 2000 eur, ale po zaplacení chaty, nájmu a účtů nám skoro nic nezbylo, na cestování sem ani čas. Ani peníze, ani čas nakonec. Nakonec Další hodnota, kterou ignorujeme. Také jsme se museli chodit a přišel okamžik, kdy jsi byla úplně vyčerpaná. Neměla si sílu sem chodit, pracovat tady a ještě pracovat jinde. A udělali jsme ten krok, řekli jsme si, že opustíme byt, přestaneme platit nájem a naplno se pustíme do chaty. A přišli jsme sem ve stanu přímo na kamenech, tam, kde spí krávy. a tam jsme už zůstali s jedním platem. Samozřejmě, že ona už, jasně, tam už to bylo jako stačí, teď jedna z nás zůstane doma a druhá bude chvíli ještě pracovat. No, vydrželi jsme 6 měsíců a já jsem taky jezdil odsud do práce. Ano, už jsem to vymazala z paměti a vůbec si to nepamatuji. 6 měsíců jsem to vydržel, jezdil do práce a ty taky ve stejnou dobu. Makali jsme, no, i tady. Ale samozřejmě začalo se vyplácet to, že jsme neplatili těch 500 eur za nájem. Ušetřili jste jednu výdajovou položku a máte víc peněz? Tady ty peníze utratíte. O dost méně, předpokládám. Mnohem méně. Musím říct, že máte YouTube kanál a když jste začali tohle dobrodružství, naši příbuzní byli opravdu překvapení tím, co jste dělali. Pro nás to bylo normální, posílali jsme jim videa, nevím přesně, kolik jsme toho udělali. Na Telegramu byl kanál jen pro rodinu a přátele. Začala upravovat videa, jedno upravila, přidala něco vtipného a najednou jsme tam měli celou rodinu. Obvykle jsou to právě ti nejbližší, kdo má nejmenší, nevím, ne, že by měli menší zájem, ale není to totéž. A všichni byli úplně nadšení. Měli jsme kamaráda, který se nás ptal, ale co se nakonec stalo s tím, nevím čím. Pak nám kamarádka řekla, víte vůbec, co děláte? Je to jako u nás doma, neuvědomujete si to. Že jsou lidé, kteří by chtěli, ale neodváží se a vy jste příkladem, protože to ukazujete. Já? No, obě jsme byli dost proti technologiím a sociálním sítím. Chtěli jsme, aby při apokalypse nikdo nevěděl, kde jsme a co děláme. Byli jsme připravené a trochu paranoidní. Nedávno vypadl proud, byl tu velký výpadek elektřiny a myslím, že byste tady řekli, že tady prostě pokračujeme víceméně normálně. Život jde dál, že ano. Nemáme připojenou elektřinu, takže na to ani nemyslíme. Přemýšlíme, jestli nevypadl signál, to vás napadne. Protože se to někdy stává docela často. Ve městě to byl naprostý chaos, říkám ti, byl to skutečný chaos.
Co říkáte, holky, ukážete mi dům zevnitř? Popovídáme si o elektřině, vodě a základních věcech, které budou všechny zajímat. Jak to dělají? To všechno je moc hezké, ale jak řeší vodu, jak nakupují, jak mají elektřinu, trochu o tom všem, co na to říkáš? Ano, perfektní? Tak pojďme na to. Tak, dveře jsou původní z Kjaty, neměnili jsme je, mají specifický zámek. Světlo, jdeš do bastu. Je to dobře vidět? Ano, je to dobře vidět. A v tomto malém vstupu, co je vlastně dílna a vchod? V této části nemáme světlo, ale uvnitř ho máme. Teď to uvidíte. A pak máme celou půdu, kde skladujeme všechny naše nástroje a materiály. Střecha je ještě nedodělaná, ale dřevo je úžasné. Pořád ještě váháme, kdy střechu uděláme. Jestli opravdu odstraníme to staré a dáme nové, Nebo to rozbijeme a využijeme, to ještě uvidíme. Pořád ještě zvažujete možnosti, že? Spousta věcí. Ale tohle je super, protože je vidět, že to říkáte úplně spontánně, tedy na kanálu držíte všechny v napětí, že? Ano, Ano, navíc je to v reálném čase. Ve skutečnosti to, co se má zítra nahrát na kanál, jsme to dokončili včera ve spěchu, no. Ve spěchu vstávali jsme brzy, šli jsme jako... využiju příležitosti a nechám tady odkaz na náš kanál, aby každý, kdo chce sledovat naše dobrodružství každý den, teď, když vás poznal, to mohl udělat a abyste tak měli plnou podporu. Podobné projekty je podle mě nutné podporovat. Lidé, kteří se odváží žít, a odvážit se udělat to samé, tedy opravdu žít. Je jen jeden, jsou to 2 dny, co tu jsme a pak tu nejsme. Najednou tu nejsi a všechno, co jsi chtěl udělat, jsi neudělal. A že to jde, to jde. No, teď než odejdeme z dílny, ti něco ukážu, protože jsi předtím mluvila o prarodičích, že? Tak tady mám moc hezké dědictví. Můj dědeček byl truhlář a tohle už dnes neexistuje. Tuhle truhlářskou hoblici vyrobil on a tady pracoval. Ve skutečnosti dědo, přivezl si to, abys na tom pracoval při stavbě chaty? přivezla jsem si to z Albacete, málem jsem kvůli tomu zabila své strýce, když jsme to nakládali do dodávky. Protože víš, tohle není jako ty dnešní lehké věci. Víš, co tím myslím, že to vezmeš jednou rukou, tohle prostě nezvedneš? Velmi působivé. Ano, šuplíky, všechno udělal on, vlastně tu pořád mám jeho věci. Protože už jen vidět stopy práce a vědět, že jsou od tvého dědečka a že v tom pokračuješ, tedy že to nenecháš zemřít, kdekoliv, v jakémkoliv domě, protože to nacházím v opuštěných domech, překvapuje mě, že si lidé nevezmou zpět spoustu nástrojů po dědečcích, ať už jen z lásky, že si řeknou, bylo to po mém dědečkovi, byl to řemeslo mého dědečka, byl to nábytek mého dědečka, byl na fotkách mého dědečka nebo mého strýce, cokoliv, mě to hodně dojímá. Gratuluji ti, že si to přinesl a dal tomu druhou šanci. Ano, kromě toho nám to pomáhá budovat celý náš sen. Ano? Ano, ne, my si to užíváme, opravdu si to užíváme. To bylo také jeho, no, to jsem chtěla říct, je tu kousek historie. No a když se trochu vrátíme k tématu chaty, podívejme se, jak to vlastně je. Hlavní práce jsme ještě neudělali, protože hlavní práce bude sundat střechu a udělat celou dřevěnou konstrukci. Nové nebo zrestaurované? No, ve skutečnosti uvnitř žádné stavební práce neděláme. Co se týče příček nebo věcí, které jsou opravdu těžké, máme jednu specialitu a to je výroba příček z dek nebo koberců. No hele, pokud je to dočasné, je to dobré, ne? Je to dobrý způsob pro někoho, kdo by se chtěl pustit do podobného dobrodružství, aby věděl, že tímto způsobem si můžeš oddělit tu část, ve které bydlíš. Tahle část je spíš pracovní zóna, máme ji víc oddělenou a pak ta vnitřní část, kterou uvidíte, je teďka ta, kterou máme o něco teplejší. No tak pojďme dál, hele, tahle část se mi fakt líbila. A hlavně to vysvětlení ohledně dek, protože spousta lidí si to určitě bude říkat, proč to je, a teď už to samozřejmě dává smysl. Do interiéru se nepustíš bez vyřešené střechy, ale chtěli jste tu už být, takže je to i o přizpůsobení se okolnostem, že? A musíš být flexibilní. Když chceš něco udělat a udělat to perfektně, je dost možné, že to nepůjde, protože na to nemáš prostředky a schopnosti, nebo možná ano, ale když je nemáš, stejně to udělej. Poradíš si a buď flexibilní, přizpůsobuj se, nic se nestane, když musíš změnit názor a udělat to jinak. To je skvělé, opravdu se mi líbí ten opravdový přístup a přirozenost, protože ne každý otevře dveře svého domu za těchto podmínek. Znám skvělé projekty lidí jako vy, které by mohly motivovat, ale neukazují je, protože se trochu stydí z toho samotného ukazování. Myslím, že všichni procházíme nějakým procesem. Stavby ve výstavbě tak prostě vypadají, nejsou úplně přizpůsobené. Jsem na to hrdá. Opravdu
A já vám opravdu ze srdce děkuji, protože mi to chcete ukázat. Říkám to upřímně, myslím, že to bude důležité pro mnoho lidí. Opravdu se snažíme, aby bylo vidět, že jsme nepřišli s 40 000 eury v kapse, abychom opravili chatu. Neměli jsme je, možná je jednou mít budeme. Jedna věc nevylučuje druhou, udělej to stejně, přizpůsob se a poraď si, ať to lidé mohou vidět. Protože když jsme začali náš kanál na YouTube, ze začátku to bylo trochu o tom, že prostě budeme nahrávat, ale pak jsme si začali uvědomovat, že je spousta lidí, které to inspiruje, kteří říkají, wow, já taky chci. Každý chce opustit svou komfortní zónu, ale neodváží se. Jo, každý. Říkám vám, že jste příkladem a dáváte někomu možnost udělat první krok. Pak se dveře začnou otevírat. Je to tak? Co ale nemůžu dělat, je přemýšlet, jaké dveře se mi otevřou, protože pak se nikdy nepohneš, jasně, nehýbeš se, takže se ani nemůžou otevřít. Je to opravdu působivé? Byla to další z těch věcí, co řekneš v práci? To s tou liánou, o které jsme mluvili, je přichycená ta liána, že? Ach. Ach, je tu práce? Stabilita, no já, ty a všichni a nakonec je volná, tam máš další. A bude chvíle, kdy budeš ve vzduchu. Jasně, To je to, co nás děsí. Chvíle, kdy jsme ve vzduchu. Právě teď jsme ve vzduchu, ale věříme ve vesmír a důvěřujeme, že si svůj sen postavíme. Když si ve vzduchu, můžeš cítit strach a ptát se, jsem opravdu ve vzduchu? Nebo si říct, páni, to je mazec? To může být skvělý pocit. Třeba jako když se chystám chytit liánu. to, jakou odvahu vkládám do života. Teď otevřeme ne dveře našeho domu. Tak pojďme, jdeme dovnitř. No, tohle už na začátek. Miluju, když tady vidím tu pořádnou kuchyňku. Královna, Nainstalovali jste to sem kvůli vytápění této místnosti? je to světlo, jinak Myslím, že je to vidět dobře. Ano, je tu opravdu dobré osvětlení. tohle bylo nezbytné, neměli jsme podlahu. Podívej se na jeho maličkost. Ne, nevypadá to perfektně. Ve skutečnosti to bylo vidět víc s příliš velkým světlem. Každou zimu se rozložení mění. Tady jsme byli 3 zimy a každou zimu bylo rozložení úplně jiné. Protože všechno se točí kolem této, která byla nezbytná. Navíc je zděná, tyhle staré jsou zděné a musí se udělat opravdu dobře, protože jinak netáhnou. Mluvili jsme s jedním klukem odsud, který se o nás stará a řekli jsme mu, prosím, přestěhujeme se sem. A nemáme ani jeden zdroj tepla, rozdělávali jsme tam oheň. Byli jsme tady ještě ne. Rozdělávali jsme tam oheň na zemi, to znamená, Jako staří pastýři, že? Ano, na zemi, kuchyně, vidíte, na zemi. a přišla hora a to bylo jediné, co jsme měli, všechno. Tohle máte na kanálu, že? Máte to na kanálu zaznamenané? No, ať se podívají na tvoje první videa a uvidí to. Jak jste sem přišli se stanem a vařili jste na zemi, tedy začali jste úplně od nuly? Ano, no, to byla jediná možnost. Někdy dokonce, vlastně ne někdy. Když se nepustíš liány, narazíš, i když se snažíš chytit druhou, protože jsi stále přivázaná. Setrvačnost ti nedovolí ji dosáhnout a stejně se vrátíš zpět. A strach způsobí, že zůstaneš ve své komfortní zóně, nevyjdeš ven a pak si nevybuduješ to, o čem tolik sníš. Ale není třeba se bát. Podívej, před 2 lety mi dala lekci. Právě když jsme otevřeli kanál, dala mi lekci života moje maminka. Ze dne na den, aniž bych to čekala, zemřela. A říkáš si, až do poslední chvíle pracovala. Ohlédneš se zpět a pomyslíš, že kdyby se maminka vrátila, nic by neměnila. To znamená, že kdybych zítra zemřela, chci až do posledního dne dělat to, co mě baví, vstávat tady ráno a to je něco nevyhnutelného. Jsme tím, čím jsme dnes, zítra tu nemusíme být, nebo ano? A když to nevíš, nemusíš se tolik bát. Naučil jsem se to prací v sanitkách a během života, až jsem se dostal k dnešní práci. Jednou o tom všem povím, trochu podrobněji, až budu připravený, protože i já procházím změnou a je pro mě těžké o tom všem mluvit. Jednou ten čas přijde. Tohle jsem zjistil. Když jsem pracoval v sanitkách, mnoho lidí cestou do nemocnice litovalo, že něco neudělali nebo udělali jinak. Že byli takoví, jak chtěla společnost nebo rodiče, víš? Nebo že si nesplnili sny. To mě motivovalo věnovat se naplno tomu, co dělám. Opravdu jsem opustil svou práci, abych se mohl soustředit jen na tohle. Nevím, co bude, jsem na tom podobně jako vy, nevím, ale doufám, že budu životu důvěřovat, protože mě to naplňuje. Já když si představím, že bych teď měl jít pracovat tak, jak jsem pracoval dřív, v něčem, co mě vlastně úplně nebavilo, upřímně řečeno. Myslím si, že bych teď měl dělat jen to, co mě opravdu baví. Až přijde den, kdy budu umírat, chci říct, že jsem dělal všechno, co mě bavilo. Až přijde den, kdy budu umírat, chci říct, že jsem dokázal udělat všechno, co jsem chtěl a ničeho nelituji, ať to dopadlo dobře nebo špatně. Svět bude lepším místem, až všichni budeme dělat to, co nám opravdu vychází ze srdce. Kdyby nás to učili, věř mi, svět by byl jiný.
Je tu jeden dobrý citát. Věřím, že tam opravdu směřujeme, protože společnost se právě teď mění velmi rychlým tempem, neuvěřitelnou rychlostí. My, naše generace z 80. a 90. let, jsme velmi průlomová generace, která prolomila mnoho vzorců a děti, které přicházejí teď, wow, to je úžasné. Tedy já, To také cítím a vidím, také to vidím. přichází generace dětí, které jsou probuzené, plné lásky, bezpodmínečnosti, bude tam všechno možné, ale myslím si, že obecně tam směřujeme. Ten, kdo chápe, o čem mluvíme, nepotřebuje vysvětlení. Ten, kdo to nechápe, to ani nebude chtít pochopit a bude to soudit. Takže to vlastně ani není potřeba. Já ti naprosto rozumím a myslím, že máš úplnou pravdu. Já to vlastně do určité míry sám zažívám. Takže díky tomu, že jsem tady, si spoustu věcí ještě víc potvrzuji, víš? Ano, to, co cítím a na co myslím. A co ještě? Ráda bych vysvětlila, když už o tom všem mluvíme, o strachu a tak, co vlastně chci ukázat. Ve skutečnosti je to jeden z důvodů našeho kanálu. Chci lidem ukázat, že se nic neděje, že můžeš žít bez elektřiny v uvozovkách. My nejsme připojené, mohli bychom se připojit? Ne, jsou to tyhle chatky, některé chatky tu možnost nemají, ta naše ano. Ano, silnice vede opravdu blízko, podívej, jste trochu stranou, ale není to nic šíleného, nejste tam někde hluboko v lese, víš? Bez silnice, bez elektrických sloupů. Nejsme proti tomu, tedy já neříkám, že se nikdy nepřipojím, to ne, třeba za 10 let, za 5 let nebo tak. Něco nás k tomu přivede, nebo se sami rozhodneme, že chceme udělat nějakých 50/50 soběstačnosti a připojit se, ale jde to. A teď, jak to děláte? Solární. Solární. Máme takovou tu věcičku. Tohle tady, ano? Je to jako ten EcoFlow, co mám, na který se mě teďka hodně lidí ptá po výpadku proudu. Je to baterie značky EcoFlow, se kterou pracuji. Je to napájecí stanice, kam můžeš připojit 220V i cokoliv dalšího. USB zapalovač do auta, má úplně všechno. A kolik kapacity vám to dá? Představuji si, že jeden kabel vede ven k solárnímu panelu, nabíjí baterii. Kolik světla vám to uvnitř udrží? Tohle dává maximálně 500 W, to je maximální výkon, který vám to dá. Řekněme, že na nabíjení mobilů, počítače, na osvětlení, teď je to na minimu, protože jsem nabíjel počítač a můj počítač je centrála. Je to letadlová loď, ale co se týče osvětlení, to je v podstatě to, co spotřebovává skoro nejméně. Ano, jasně, 2 malé LED žárovky a jak tu svítíte, působivé. Nejvíc, co opravdu potřebuješ, je sníž to. Protože možná, když toho není moc, A nějakým způsobem ti to dává minimální soběstačnost. A pokud chceš něco většího, lednici nebo rozjet uhlovou brusku, musíš použít něco většího. Ale tohle je opravdu pro základní soběstačnost velmi přijatelné minimum. Pro základní podmínky, které všichni potřebujeme, jako je nabíjení mobilu nebo když si zmínil lednici, byla jsem zvyklá na byt a po přestěhování jsem si říkala, kam dám jídlo bez lednice, jak zamrazím jídlo do krabiček. Ptám se teď, protože vím, že to mnohé zajímá. No tak ukazuje se, že to není je nezbytné. to, co nejméně potřebuješ. Když jsem chtěla studené pivo, hledala jsem jeskyni nebo pramen, kam je dáš a je tam přirozeně chladno. A pak například, Zkomesíš hodně za den, promiň. přesně, maso, ryby, začínáš kam se za den. Učíš se. Sjela si nakoupit? Třeba si jedeš dolů, my chodíme dolů 2x, 3x týdně, ona chodila dřív, mnohem častěji, takže když nakupuješ, ten den jíš, koupila si kuře, jíš to kuře ten den a naučíš se takhle žít. A tímto způsobem jsi svobodnější, protože nejsi závislá na lednici, nejsi závislá na tom, že jsi připojená k síti. Jak daleko máte odtud nejbližší supermarket? Protože musíme pochopit, že mnoho lidí, kteří nás sledují z Latinské Ameriky, si myslí, že tyto oblasti jsou tady hodně vzdálené, jako tam, kde je velké rozlehlé území. Tady to tak není. Na severu vám cesta do obchodu nikdy nezabere víc než půl hodiny. Že? Ano, půl hodiny. Jak dlouho ti to tady trvá? Půl hodiny? To je nejvíc, co ti to může zabrat. Opravdu nejvíc. Ano, protože já jsem neviděl žádnou oblast v Asturii, kde mi hodně lidí říká, jak tam můžeš jezdit. Půl hodiny cesty nic není. V Latinské Americe lidé cestují i 2 či 3 hodiny. Tak to prostě je. Tady máš opravdu blízko obchod, i když nemá všechno, to základní tam najdeš. Ano. A nějak to musíš brát s nadhledem. Ona například dřív pracovala v Bilbao a bydleli jsme v Casturdiales, ale to už je dávno. Jezdila z Bilbaa do Castra a trvalo jí to 45 minut a v létě si k tomu ještě připočti hledání parkování. Poslouchej, v Madridu lidé dojíždějí hodinu do práce. A to je jen cesta do práce, nemluvím o dalším. Například, když jsme sem přišli, dojížděla jsem odsud do práce v Santanderu.
Někteří kolegové sem jezdili, ale ptali se mě, jsi blázen, jak to zvládáš jezdit odsud? Jsi blázen? Ale když jdu, Teď mi to zabere méně času než při dojíždění z Castra do Bilba, ale vám to přijde normálnější. Je to vnímání, ano, je to vnímání věcí, protože neskusili to druhé, takže to nemohou opravdu ocenit. A teď se snažím nesoudit předem, protože dokud tu situaci sám nezažívám, tak ji opravdu nechápu. Možná před pár lety, kdyby mi někdo vyprávěl tyto příběhy, aniž bych to zažíval tak jako teď, kdy chodím na ta místa a vnímám tu situaci, tak bych to soudil. Možná bych řekl sakra, ale žít tam, to jsou doslova strachy, které tě omezují, protože si je sám vnucuješ i v každodenním životě. Pro své věci, pro své věci. Pak když si tady, třeba co se týče lednice, no, pojďme mluvit o sprše. Sprchovala jsem se, kolik asi bylo sněhu v karavanu? asi 20 cm sněhu. Nemáme teplou vodu. Teplá voda je ten hrnec, která se ohřívá tady nebo se ohřívá v karavanu. A jako dřív hrnec, láhev a míchat vodu. Teď se spálím, teď je studená a ty to posloucháš a říkáš si, bože můj, jen otevřu kohoutek a osprchuju se, to je ale složité. Ne. Vím, hodně lidí si tohle myslí a říkají, že je to pro tebe otázka pohodlí. Přemýšlej o tom, že? Není to tak. Je to proces toho, co chcete vybudovat. Nejde o to, že chcete žít s tímto hrncem a tak se sprchovat, ale musíte za svůj projekt zaplatit cenu podle své oddanosti. Tomu rozumím. A ta cena ve skutečnosti není tak vysoká, tobě se to tak zdá. To je šílené, ale pak když to porovnáš, teď o tom přemýšlím a říkám si, vlastně to není tak hrozné, protože jednou se ohlédnu a řeknu si, stálo to za to. To znamená, že nemám ten komfort, že otevřu kohoutek, vodu si ohřívám. Ale právě díky tomu, že jsem tím procesem prošla, jsem teď na místě, o kterém bych si před 3 lety ani nesnila. A klíčem je získat všechny tyto pohodlí sám a nečekat, že ti je někdo dá. Problém je, že když ti je někdo dá, jsi závislý na jejich poskytnutí. Když chybí, nastane výpadek proudu, který podle lidí trval 1212 hodin. Když to uděláš takhle a najednou to nezapneš a světlo je skoro to nejmenší. V Latinské Americe mi říkali, že jsou na to zvyklí, ale ve Španělsku se to nikdy nestalo, takže lidé nebyli připraveni. Představuj si, když tam poprvé zažili výpadek proudu, taky se asi dívali kolem sebe a říkali si, sakra, co se děje, že? Protože na všem závisím, celý můj život. Všechno jsem postavil na elektřině a na tom, že mi ji někdo dodá. Ne na tom, že bych měl schopnost jí sám vyrábět. Přesně tak. Nezáleží na tom, jestli ti to dají, ale ty musíš vědět, jak to udělat, když ti to nemůžou dát. Protože jinak si prodaná duše. Nějakým způsobem obětuješ svou svobodu, abys to dostal. A myslím si také, protože ty jsi žila někdy v trochu jiných podmínkách, ale já jsem se vždycky cítila velmi pohodlně. A když sem přijdeš, najednou si to opravdu začneš vážit. Teprve tehdy si opravdu uvědomíš hodnotu věcí. Jinak to bereš jako samozřejmost, že stačí jen být a už jen stisknout tlačítko a je světlo, že to prostě máš. A najednou sem přijdeš a začneš si toho strašně vážit. Mít teplou vodu, mít pohodlné místo, mít teplo. Mít rovnou podlahu? No jo. Přišli jsme sem, byla to Odysea, podlaha byla úplně nerovná, kámen. Vzala jste si židli a spadla jste. Začínali jste, je to úžasné a podlahy v čatkách byly z kamenných desek, z kameny, který nevím, jestli si předtím zachytil kamerou. Ukážeme vám je, teď váží 200 kilo. Jsou tam, ti kameníci odsud byli opravdu šampioni. Tohle je apartmá, ten pokoj, u kterého si řeknete, že je to díra, jak je malý. Přesunuli jsme se ze stanu Quechua do většího stanu, protože ten první byl hroznej. Stan Quechua je zvláštní stan prodávaný ve Španělsku, konkrétně v Nikaragui. Ano, ten jsem používala, když jsem chodila na hudební festivaly, to chceš říct. Malinký, vzali jsme si větší a posunuli jsme se na vyšší úroveň a pak jsme se posunuli na vyšší úroveň s tímto. Tohle byl 3. krok, do kterého jsem přidala něco svého, protože mi ten plast byl nepříjemný. Podívej se, jak jsou pavouci pěkní. No tak dámy. To k venkovu patří. Dala jsem tam šáteček, protože to něco přidává a je to náš pokoj. Ze 4 prken jsem vyrobila stolek na knížky. A to nejcennější je cítit stěny chaty, které jsou ty pravé, ty, které byly postaveny před více než 200 lety, protože chata víte přibližně, jak je stará. Před 100 nebo 50 lety. Stalo se totiž, že tu byla chata, která spadla a znovu ji postavili asi před 100 lety. 100 až 150 let historie. Tady byly díry, táhlo sem, byly tu rojely a pavouci. Byl tu hnůj. Tady jsme z kamenů odstraňovali hnůj, špachtlí.
A potom krávy Krávy si drbou zadek o stěny. a nechají tam ten binec. A tohle byla první zeď, kterou jsme udělali, kterou jsme opravili, tedy tu maltu mezi kameny. Přesně tak. Pak tohle byla, podívej, Aby to vypadalo tak hezky, jak to vidíte tady. Opravdu se vám to povedlo a i když nemáte zkušenosti, musím říct, že ten kout je nádherný. Myslím to vážně. Je to jako když jíš fazole od babičky, které vaří s láskou. Tady je to stejné. Je v tom tolik lásky, že i když o tom nic nevíme, povedlo se nám to. Mně to tak připadá. V mé realitě je pokoj nádherný. A teď pojďme už dobře, teď ukažme si ještě pár věcí. ukážeme vám zázemí, protože tady je jedna věc. Nemohli bychom sem přijít bez podpory, kterou máme. Podpora se jmenuje karavan. Dobře, dobře. Předtím si zmínil ten karavan a nebylo mi úplně jasné, co to vlastně je. Něco jsem viděl šora, ale moc to nebylo vidět. A máte obytný vůz nebo ne? Karavan. Je to karavan? Karavan? To je vaše základna? Přesně tak. První, co jsme udělali po koupi chaty, bylo upravit trochu pozemek a položit desku, abychom mohli postavit karavan. Záměr byl spát a vše dělat tam. Počasí a okolnosti to nedovolili. Dobře, tak tohle je naše základna. Naším původním záměrem bylo dokonce tady spát, úplně na začátku. Ale to jsme zavrhli, protože v létě se tu upečeš jako brambora a v zimě tu zmrzneš, protože je tu strašná zima. Říkám to z vlastní zkušenosti. Ano. A zůstalo to takové, je to od všeho trochu. Je to kuchyně, jsou to svetry od Louisy, takhle to vypadá, protože slepice to milují, žerou to jako červíky. Izoluje nás to, žerou to pod karavanem. Pane bože, Tak pojď nahoru. tak pojďme se na to podívat. Je tam od všeho něco. Spižírna, zpočátku i skříň. Nejprve jsme tam neměli oblečení. Měli jsme ho tady, protože to byl jediný způsob, jak ho udržet čisté. A byla to naše hlavní základna. Tady jsme dělali všechno od vaření po plánování, co budeme dělat. Je to moc dobré, ano. Je to jako další místnost, spíš zahradní, jiná atmosféra. Máte tu sadbovače, protože máte zahrádku. Ano, teď jdeme. Ukážu ti vše, co tu mají. Tohle je cuketa a dýně. Dýně, Ekologická arašídová dýně. Toto je cuketa. Je jich víc, ale vyrostla jen tahle. Zde je mangold. Tady jsou hodně stydlivé saláty. Které nechtějí vyrůst. Nechtějí vyrůst. a už máte něco zasazeného na zahradě, nebo je to pořád prázdné? Ano. Ano, Máte zasazeno. Ukážeme ti to. pojď. Ano, pojď na zahradu, nepůjdeš dovnitř. Majo, čarodějnice. Slepička, co si dává do nosu. Ano. Slepička, tady se něco děje. Musíš se na zahradu dívat z nadhledu. No, tohle jsme udělali my, jasně. Představuj si, že tu dřív nic nebylo, že? Ne. Ve skutečnosti tu nebylo nic. Bylo to úplně bez šikminy. A tady jsme udělali terasu a tahle terasa je pro nás velmi praktická. Jednou z nich je tahle terasa, tenhle malý záhonek, který se ještě rozšíří, ale zatím nám slouží, pokud se tam ty potvory nedostanou dovnitř. Přestanou to žrát. Tohle byly palety. První rok to byly palety, ano. A pak jí najednou chytla šílenost, protože jí stačí dát kámen a je šťastná. A podívej se, co z toho vzniklo. No, opravdu to dopadlo moc hezky, to ti musím říct vážně. Ano, opravdu hezky. A potom tady uvnitř chci něco vysvětlit, jasně. Tohle je... Pojď sem, mlíčko, bude to dobré. Tohle jsou domácí saláty. Speciální recept pro slepice, chci ti říct. Tady byly saláty, ano? Teď tu nejsou saláty, ale jen zbytky. Ale co už? Protože tam vlezly všechny slepice a najedli se. To je proto, že se otevřely dveře, oni si řekli, jaká paráda, všechno snědli a dokonce nám vytrhali i rostlinky, které jsem tam zasadila. A jednoho dne jsem přišla a byla tam s tím, jak se to jmenuje, kořenový bál, že? No, s tím, se vším i se zeminou. Kořenový bál. Všechno tam bylo rozházené. Nakonec, co s tím uděláš? No vlastně ani to ne. Navíc schovávají vajíčka. Máme tady ničitele světů, kteří sežerou celou zahradu a ještě schovávají vajíčka. Do hrnce s nimi. Chtějí do kolečka dole, kde schovali vajíčka, ale nemohou, protože jsme tu my. Takže já tady mám slámu, že? Minule jsme sekali trávu na zahradu. A co najdu, když přijdu pro slámu? Pane jo, slepice ti tu snáší vejce, ale jsou bílá, podívej. Já jsem měl slepice a vejce byla barevná, no, taková do oranžova, že? Taková spíš do barvy kůže. A kastilská slepice snáší také bílá vejce? Ta snáší bílá vejce. A tohle je například od Kvisy.
Vidíš, že velikost je jiná a je to trochu víc do krémova? No, tohle je od paci, od kvisy. Necháme je tady, protože jinak si najdou jiné úkryty a už je nenajdeš. Máme slepice, abychom nemuseli do supermarketu. Sakra. Vidím, že tady máš taky ohrazené. Co to je? Tohle je zahrada rozkoší pro ně samozřejmě. To jsou stromy, tady je cesmína. Je tu cesmína, jsou tu kaštany, tohle je kaštan, tamto je dub cesmínový, ale musí být chráněný. Ano, A platí, že se tu budou sázet stromky. Ano. to je skvělé. Ale když se podíváš, tenhle má štěrk a je tu klid. Aby se sem nedostali A nezvedli ti to? všechno. A zvednou to, protože všechno zničí. Jsou jako vzpurné holky? Jsou to potvory. Dobře, než ti ukážu bueno. Tohle je herna Eriky. Tohle tady? Ano. Tohle je tedy tvůj herní pokoj, že? Ano, no. Podívej, máme tady spoustu kamene a využíváme ho k stavbě zdí. Řekněme, že je to tvůj kreativní pokoj. Tyto kameny jste vzali z chaty, asi zbyly z rekonstrukce. Ano. Nechali jste je tu, protože je plánujete dál využít, že? Ano, vlastně tyhle jsou z podlahy. Ano. Pane bože, to je něco, čím jste to přesouvali, sakra? S hrubou silou a tím, že jsme otáčeli kameny, No, máme taky kamaráda, který je dost silný a občas to musel odřít on. Pomohl vám, že? Ano, ano. Je dobré mít přátele, vidíš? Jste tady, ale nejste sami, nakonec je kolem vás spousta lidí, jsou tu přátelé, lidé, kteří pomůžou, že? a sousedé. Sousedé nám hodně pomohli. Ano. Na začátku si říkáš, no, tihle lidé, 2 holky, uvidíme, jak zareagují, ale jsou nadšení. Není to tak, že by pořád říkali, co se děje? Pracujeme? No, nemůžou říct nic jiného, než podívej se na ně. Jasně, lidé, kteří jezdí po téhle silnici, to bývají místní, že? Chovatelé, místní lidé, kteří tudy často chodí, teď se jdou podívat na krávy, na to všechno, že? A všimnou si, sledují, jak moc jsou do toho zapojené. Co dělají ty holky? Někdo si určitě myslel, že to vzdáte a nevydržíte tam ani 2 dny, že? Ano, Už jste tu 3 roky, no jak nám řekli. Kolik 3 roky. 3 roky tu žijeme, 4 roky od chvíle, co jsme to koupili. Impozantní. Téměř jsme začali s projektem ve stejnou dobu. Když jsem před 3 lety začal na YouTube, začali jsme si plnit sny téměř současně. To mě moc těší. Protože tohle byl začátek snu. Den, kdy jsme podepsali, to začalo. Dobře, Vracíme se. ano. Oblast na dřevo. Tady je herní zóna a místo na dřevo, protože naše kamna ho budou potřebovat. Oblast na dřevo a oblast na grilování, to jsem viděl, dobré. Tady si připravujete grilovačku, že ano. Tahle moje chudinka přišly větry a odnesly ji úplně dolů na louku a je celá nakřivo, takže ji musím opravit. Ale to je parádní místo na grilování, páni. Je to působivé. No, dřevo často nosíme nahoru odsud ze zdola, když prořezáváme stromečky. Teď tam máme hodně dřeva a nosíme ho ručně nahoru. A tady ji řežeme. Tohle je naše další pracoviště. I tenhle stojan jsme si vyrobili sami. To je skvělé. Pak se tam vetřeli. Také medové plástve. Tedy Máte v plánu. Jsou to bedny. jsou to bedny, stejně jako plástve. To jsou bedny, které se dávají kobyle nebo volovi. No teda. Dobře. Tady se dřív vlastně jsou tu ještě zbytky hnoje, házel hnůj a hnojily se louky. Protože tahle oblast je hodně horská, to znamená, Má velký sklon, ano. hnojí pozemky pomocí zvířete, protože tady se nedá jezdit s vozíkem. To je dobré. Bylo to úplně stejný jako ty úly, které tam používají na... Naplní ho hnojem a pohybem zvířete hnojí louku. Otevřou tohle tady. Přesně tak. Tak to se to otevírá. Podívejte, jak je to zajímavý. Ano, tyhle nám tu nechali, nepoužili jsme je, ale jsou tak krásné, že nevíme, co s nimi. Mám otázku, holky, protože se mě na to určitě zeptají, a to je, teď, když jste opustili svou práci a rozhodli jste se tu zůstat natrvalo, jaké máte plány? Co máte v hlavě, abyste to zvládli? To je starost, kterou má ohledně financí každý, že? Jaké máte řešení? Jaký je váš plán? Důvěřovat. Důvěřovat? Jsme mezi liánami. Právě teď se vznášíme ve vzduchu, ale není to takové to šílené, ach bože, zabiju se. Je to takové, že mám jasno v tom, co chci, mám jasno, že chci být tady a mám jasno, že tady budu. To přijde, prostě se objevuje práce. Už přicházejí, objevují se drobné práce, brigády a pak... Ale v okolí, že? V okolí, ano. Ano, hodně lidí si myslí, že protože jste tady izolovaní nebo na vesnici nebo tak, že tu není práce, ale práce tu je, jsou to jiné práce, ale jsou to práce a utratíte méně. Tím, že jsi tady, taky vytváříš práci pro někoho dalšího. Jasně. Nakonec je to tak, že když všichni odejdeme, právě to způsobuje, že to tu chudne.
Potřebovali jsme, aby někdo přišel a nainstaloval kamna nebo udělal nějaké práce. Takže důvěřovat, být tady, vytvářet práci a sám pracovat, nabídnout se bez strachu z toho, že něco uděláš nebo uděláš chybu. Že uděláme chybu, třeba se zamotám při nasazování struny do křovinořezu, nebo se stane 1000 jiných věcí. Ale pustíš se do toho, uděláš to a věříš. A pak máme také náš projekt na YouTube, který nás nějakým způsobem baví. Líbí se nám to, co děláme a snažíme se tím, co děláme, inspirovat. Děláte to ti říkám já. A snažíme se vytvářet kvalitní obsah, ne prázdný, protože sociální sítě jsou, Plné prázdného obsahu, o tom není pochyb. nedá se popsat tak málo slovy, co se děje, samozřejmě ne na 100%. Ale je to odraz společnosti. Ano, sociální sítě, to, co konzumujeme, je skutečným odrazem společnosti. Podívej, už ji tam máš. Podívej se na ní, podívej se na ní, podívej se na ní. Páchá zločin, už je uvnitř. Podívej. Už tam jde tam snést vejce. Jde snést vejce. Tak holky, doufám, že spousta lidí, kteří mě sledují, se odhodlá vás sledovat, podívat se na vaše dobrodružství od začátku, protože máte všechno natočené na videu od samého začátku. Ano. Je to velmi působivé, viděl jsem dost videí, sleduji vás. Některá videa mi vyskočila, protože algoritmus je nakonec velmi chytrý, ví, co se komu líbí a co ne. A to video, když jste sem přišli a všechno kolem toho, to jsem si pustil už před hodně dlouhou dobou. Vím, že se to bude líbit, proto to znovu nechám k dispozici, aby se mohl přihlásit každý, kdo chce. Myslím, že lidé, kteří opouštějí komfortní zónu, si takovou příležitost zaslouží a mohou inspirovat ostatní a sdílet svou zkušenost. A je to velmi jednoduché. Je to o překonání bariéry. To znamená, že nepotřebuji mít každý měsíc stálý plat, potřebuji důvěřovat. Protože nás naučili, že existuje jen jeden konkrétní způsob, jak si vydělávat na živobytí, že když nemáš stálou práci, zemřeš hlady, že jo? Když máš zeleninovou zahrádku, hlady neumřeš. Nejen to, je třeba otevřít mysl, důvěřovat a uvědomit si, že existuje mnoho způsobů hojnosti. Otevírají se dveře ve chvíli, kdy začneš dělat to, o čem jsme mluvili předtím, uděláš první krok a pak se začnou otevírat dveře, o kterých si ani nevěděl, že existují. Přesně tak. To mě těší a přeji vám hodně úspěchů. Nechci, abys ještě odcházel. Chci ti něco ukázat. Chci ti ukázat, odkud pochází tenhle mladík. Tenhle tady. Ano. Odkud je tenhle mladík, co se tu baví? Z pěkné vesnice. No, Kantábrie. Na Kantábrii mě okouzlila jedna věc. A to, že je velmi venkovská, protože můžeš jet do Baskicka, které je také nádherné, ale je mnohem více industrializované. Kantábrie je nádherná, protože si zachovává ten starý venkovský ráz, který už jinde není, ale to má svou cenu a tou je vylidňování. Je tam spousta vylidněných oblastí. Ve skutečnosti ti teď chci ukázat malou vesnici, která byla kdysi plná života, bylo tam spousta rodin, byla tam škola a dnes tam zůstalo jen 10 lidí. My jsme v oblasti ohrožené vylidněním a je mi to moc líto, protože když tam sejdeš dolů a je tam tolik zvyků, které se tam ztrácejí, domy jako tento, které postavili vlastníma rukama, se rozpadají. A myslím, že si to zaslouží alespoň trochu připomenout. Nemusíš mi říkat víc, víš, že mě tohle téma moc baví a co jsem nečekal je, že Kantábrie mi vždycky přišla trochu víc udržovaná, ale je pravda, že to, že je udržovaná, neznamená, že není vylidněná. To je další věc, která se děje na vesnicích, že i když vypadají hezky, že je tam velmi málo lidí. Předpokládám, že tohle je nejbližší vesnička, kterou máte, že? Ano. Dobře, tak jestli chceš, pojďme. Půjdeme dolů. A uvidíme, jestli budeme mít štěstí, protože jestli tam někde bude nějaký místní, třeba ti něco poví, To by bylo skvělé zakončení videa. Pokud ne, tak ti povím, co vím já. Tak jo? dobře. Jdeme. Takže rodino, už jsme ve vesnici, v jedné z nejbližších vesnic v okolí a musím říct, že jsem ohromený vstupem, protože jsme právě u vjezdu do vesnice. Ano, a tohle bylo místo, kde žilo spoustu lidí. Bylo tu 18 rodin se svými dětmi a zemědělskou a chovatelskou činností. A teď tu zůstalo jen 10 lidí. Pouze 10 lidí. 10 lidí a všichni jsou starší. Je pravda, že je možná někdo přijde navštívit, ale jen o víkendu a moc často ne. Ano, Ale to je prostě život na vesnici, který umírá. A byla to velmi bohatá oblast, je to oblast velmi bohatá na pastviny a měli velmi úrodné zemědělství. tady je to úžasné místo. Nahoře ve vaší chatě dost foukalo, protože jsme v horách, ale tady o pár metrů níž je to lepší. Asi 100 metrů, 80 metrů nebo tak nějak. Jasně, vaše chata je umístěná nahoře, úplně nahoře tam.
No, další věc, kterou vám musím říct a která mě ohromila, je tenhle obrovský dům, který je na prodej, má tam cedulku s touhle nádhernou pavlačí, bez jakékoliv stavby před ním, jen kdybyste chtěli, mohli byste si tam dát zahrádku, jak říkáš ty. Je to úžasné. A je to tu krásně slunné, je to vesnice, na kterou svítí slunce, je velmi dobře situovaná, ano. Ano, vybrali jsme dobře. Ano, koupit něco velmi důležitého. No a v této oblasti vyniká hlavně kamenictví, je tam spousta postavených domů, protože je v této oblasti tolik kamene, hlavně vápence, lidé se specializovali na tvarování těchto kamenů a stavbu budov, jako je tato, což je kaple svatého Petra. Kaple, kde už se téměř nekonají nedělní mše. A její svátek pomalu zaniká. Slavili ji každý rok, ale letos už se neslavila. Ale je to úžasné, když se podíváš podrobně, Alvaro, uvidíš, s jakou péčí tomu dávají tvar, což je něco, co dnes ztrácíme. Dnes se na to zapomíná. Dnes vezmeme úhlovou brusku. Celé je to, co je rukama, je toho málo, velmi málo. Znám jen jednoho, otce kamaráda Daního, který chtěl zachovat řemeslo, protože i tam se používá kámen. Není to ten správný typ kamene, že? Jasně. Záleží ale na tom, se kterým kamenem se pracuje snáz nebo hůř. Vím, že je tam tvrdý, pracuje se s ním těžko, potřebuješ silnější ruce. Tento kámen je dost těžké opracovat. A teďka v dnešní době prostě vezmeme úhlovou brusku a kámen nařežeme do požadovaného tvaru a je to. Ale když se podíváš, například na tomto kameni vytvarovali ten úhel, který sice není přesně 90 stupňů, ale přesto dokonale sedí s dalším. A tohle udělali lidé, které dnes považujeme za negramotné. A byli to skuteční umělci. No ano, tenhle detail se mi tu moc líbil. Podívejte se, jak jsou ty linie dokonale rovné. To je neuvěřitelné. Ano, když tomu rozumíš, překvapí tě, co znamená řemeslo dělat dlouho a skutečně se ho naučit. Určitě to mají od svých dědečků. Přesně tak. A dokázat postavit budovy, jako je tahle, kolik let už tady tahle kaple stojí. No, popravdě to nevím. Jasně, šílenství, prostě šílenství. To je prostě A 29. června každý rok se slavila ta slavnost, ale už to trochu zaniká, protože lidé odcházejí, opouštějí to. To je škoda. Teď bych chtěl, Alvaro, abychom šli a zkusili promluvit s někým z vesnice, kdo by nám řekl víc o historii. Dobře, tak to zkusíme. Zkusíme to. A jestli ne, ukážeš mi zbytek vesnice, protože tu vidím opuštěné domy schované ve vegetaci a jsem zvědavý. Pojďme tam. Rodino, jdeme navštívit Minga, který je odsud z vesnice, ale trochu se styděl vyjít ven. Uvidíte, jaké jsou v životě náhody, že? Diko, co se stalo? Potkali jsme potomka z vesnice, z rodiny Cajiga a povypráví nám trochu o historii a přicházejí trochu v romantickém duchu. Ne ve smyslu nostalgie, ale spíš vzpomínek na historii, kterou si tady prožil, protože to tak bylo, takže si na to hodně vzpomínáš. A jak je to tady pořád, no dá se to, no opravdu, no. Vy... Jste byli Bylo vás hodně sourozenců. jen tucet, nic víc. Nic víc? Tucet? Tucet. Docela dost. Tucet, ale ve skutečnosti jich bylo 15. Tucet a bylo jich 15. On je dvojče. Ale pojď blíž, protože jestli s námi budeš mluvit, potřebuji, abys byl slyšet na záznamu, jinak tam nebudeš. Takže ty jsi měl sourozence dvojče, to znamená, že jsi dvojče. Já jsem dvojče, ano, samozřejmě. A moje mladší sestry jsou také dvojčata. Měla jsem ještě sestru, dvojče chlapce, která už také zemřela. To znamená, že v rodině byla tendence k... 3 ze 3 dvojčat, celkem 15. Protože potom se narodil ještě jeden, který už zemřel. Ty jsem nepoznal, je jich 15. Ale ve skutečnosti jsme žili až do nedávna, protože 2 bratři, ano, zemřeli. 6. Jak se jmenuješ Petr? Petře, mám otázku, protože lidi zajímá, když navštěvují opuštěné vesnice, často tam narážíme na takovéhle domy, chápu, že zatím je mnoho problémů. Vlády nepodporují život na vesnicích a když je mnoho dědiců, často vznikají problémy s papíry. Ne, tady žádné problémy nebyly. Co se stalo je, že se to prostě nechalo být, lidé postupně odcházeli, ale problémy nebyly v tom, že byste si nesedli a neřešili, co s domem udělat. Že? Protože teď kde bydlíte? V Santanderu.
Bydlíte v Santanderu, bydlíte trochu daleko od vesnice, takže přijít sem. Není to moc daleko, ale už je to tak, že musíte sem jezdit, že? V Mexiku je rodina, protože tam zemřeli 2 sourozenci, 1 sestra a 1 bratr, kteří tam už mají také své rodiny, protože mluvím o tom, že odešli odsud už před 60 lety. I tady byla emigrace. Odsud odešli 2 sourozenci, konkrétně 1 sestra a 1 bratr. No. Můj bratr měl, myslím, 27 let, když odešel a zemřel v 80 letech a někdo teď. Život na vesnicích byl tady velmi těžký. Je třeba si uvědomit, že zde lidé žili ze zemědělství a chovu krav. Protože upřímně řečeno nic jiného tu nebylo. Krávy a ovce, ráno si je vyhnal na skálu a večer si pro ně šel. Takže už jako děti, když jsme byli malí s tou mlhou a vším ostatním, musel si poslouchat, odkud zvoní zvonec, aby zjistil, kde jsou, protože bylo jasné, že je musíš najít. To platilo pro všechny lidi ze čtvrtí, protože všichni se živili stejně. Z dobytka a ovcí a pak z toho, co se tady sázelo, protože tady se hodně sázelo. Co jste tady v této oblasti sázeli? Ručně, fazole, brambory, kukuřici, por, česnek, ten se tu nesázel. Slepice například, ty tu byly vždycky. Nevím, jestli by byly. Taky my jsme opravdu měli králíky, slepice. Kurník byl konkrétně takový uzavřený drátěným pletivem. A tady vycházeli a v noci se sami vraceli tím malým okýnkem do chléva. To znamená, to byl každodenní život, pak se za rok zabíjela 2 prasata. Tam se například pověsila silná tyč a tam se opalovalo, protože se opalovalo, aby se prase zbavilo štětin s většími větvemi z keřů, které už víte, co jsou, že? A žilo se tady. Musím ti položit povinnou otázku, protože se na to budou ptát a když ne, nechají to v komentářích. A to je, proč neprovádíš rekonstrukci? Jaký je důvod? No, důvod je ten, že se to prostě nechávalo být, nechávalo se to a rodina to taky nechala tak a je to tak, jak to je. Všichni byste se měli dohodnout, což je u více lidí složité. Že? Tohle je jedna věc. Musel bys začít prohledávat papíry, představ si to, papíry po sourozencích, kteří už nejsou mezi námi. Takže už, počítat s tím. Nemyslím si, že by s tím měl někdo problém, ale nic není zapsáno. Nikdo. Nikdo si to nezapsal? Mluvit. O těchto věcech. No, je to obecný problém, není to jen jeden problém. Například v Asturii se často stává, že lidem dělají život prakticky nemožný, pokud jde o dědictví. To znamená, že otázka dědictví v Asturii je katastrofa. Ale tady hlavně není žádný rodinný problém, jenže se to neřešilo, nechalo se to bejt a čas běží. Tento dům byl velmi důležitý, že? Na vesnici byl opravdu velký. Je to dům, který v té době ještě před zavedením elektřiny měl, co udělal můj otec, karbidové osvětlení. Karbidovou? Takže v celém domě byla instalace v olověných trubkách, ale v celém domě měl každý svůj vypínač na rozsvícení, dokonce i ve stáji bylo karbidové světlo. No, tehdy to bylo los. Nádrže byly na balkoně. Můžeme se sem přiblížit, aby ji viděli z téhle strany? Půjdeš se mnou? Ne? Pojď, stejně nic neuvidíš, protože ne. Ale hlavně proto, že jsem chtěl také zachytit dům, který je vedle. Strom. Vedle je dům, ne. Strom je les. Ano, ne, ale tahle oblast mě hodně zaujala, proto jsem se chtěl přiblížit, protože podívej, tady jste například měli dům, který patřil sousedům, že? Tahle chaloupka, co je tady. Ano, ta naproti patřila jiným sousedům. Tohle to předpokládám, že si je samozřejmě znal v té době. Že ano, samozřejmě, celou rodinu. Tenhle dům je nádherný. I s tou pavlačí tady. No ano, to byly věci, které... Je kouzelná a tvoje na mě opravdu zapůsobila. Dostává se až sem. Impozantní velikost. Dům, který měl 5 pokojů a nahoře byla kuchyně a sporák na dřevo. Ano. A kromě kuchyně tam byla vedle ještě jedna, které se říkalo Lodel Yard, ale El Jar. Ano, bylo to starší. Tuto jsme nepoužívali, měli jsme tu druhou. A venku byl takový malá místnůstka, tedy velký stůl, protože nás bylo v rodině hodně, lavice na každé straně a tam se žilo. A tady dole byly karbidové zásobníky, byly tam 2
Víš, můj otec vlastně není odsud, víš, odkud byl. Můj otec byl z Hermosy, ale vyrostl tady, byl tady se strýcem Guramera v domě, který se jmenuje El Palacio a byl tady, ano. Odkud byl? Můj otec byl z Hermosy, ale vyrostl tady, byl tady se strýcem v domě, který se jmenuje El Palacio a byl tady dlouhou dobu. Takže už jako kluk poznal moji matku a pak to vedlo k mojí matce a pak to vedlo k mojí matce a pak to vedlo k... No, odešel, protože byl docela, řekněme to tak, byl dost vzdělaný. Odešel do Bilba a pracoval v Lavalcu. V Bilbao, v Altos Hornos de Vizcaya, byl také ve Valladolidu, v jiné továrně, byl to muž. Ano, tehdy začal i průmyslový rozvoj. Byl to muž, který přišel sem, nevím, jak se sem dostal, protože dneska sem vede cesta, ale tehdy to tu vypadalo, jak se říká, konec světa, protože bez silnice jet dolů do Santanderu byl opravdu problém. Už do Lierganes byl problém se dostat, protože jenom sjet do Lierganes možná si jel krytým povozem, taženým koněm od pekaře, co jezdil nahoru z Lierganes. No páni, to si člověk musí představit. S koněm. Vidím tě s tím starým velkým klíčem, který jsi znechal. Co cítíš? Představuj si, že když sem přijdeš, vyvolává to v tobě hodně emocí. Ne, je to hodně vzpomínek, ale trochu nostalgie a smutku, když to vidím takhle, protože si to opravdu znal. Tady to bylo vždycky bezchybné, jak vidíš, natřené na zeleno. Například i uvnitř byl dům takový. Uvnitř dům, na to, že to byl dům v takové čtvrti, byl opravdu upravený, abych to tak řekl. Ale přemýšlíš někdy o tom, že by ses odhodlal nebo dal někomu příležitost, aby ten dům koupil a dal mu druhý život? Víš, kolik je mě let? Kolik ti je? Připadáš mi mladý? Ale abych se k tomu odhodlal, Kolik ti je let? na slavnosti myslím, že mi bude 79 let. No, už jsi mladý. Příliš mnoho let na to, abych se pouštěl do takových komplikací. A prodat ji někomu, kdo jí chce dát druhou šanci? Nevím. No tak to by bylo jasný. Museli by se vyřídit všechny papíry. Ale zase by to bylo to samé, pouštět se do věcí, které jsou složité, jasně. Jo, vím, že je to složité, že to není tak jednoduché. Věci kolem právníků a podobně. A jednou jsem jednomu řekl, že z jiných důvodů jsme s ním mluvili, abychom něco vyřešili. A řekl jsem si, pane, jo, to je ono. To je to, co je třeba udělat, že? To je pěkný chaos, který... To je složitý, hodně složitý. Kolik lidí bylo ve vesnici? Můžeš mi říct skutečný počet? Ano, tady v tomhle. Bylo nás tu 17 nebo 18 sousedů, protože tohle všechno byly domy. Tady do školy, taky jsme chodili do školy, protože byla smíšená, kluci a holky, ale bylo nás 25 nebo 30. O tomhle bychom mohli mluvit hodiny. Ano, Vím, celé hodiny, ano. ty příběhy, všechna ta pole, co tu vidíš, všechno tohle se obdělávalo ručně. Víš, co to znamená dělat to ručně, že? Ano. Tedy ručně. My jsme měli dokonce bránu s kobylou, S nějakými železy na rozbíjení hrout a tak, ano. ale ani to tady nebylo. Nikdo. Nebyla tu ani žádná koně. Skoro dobře. Později už byly, ale když jsem byl malý, všechno byly osly a zvířata, ta tažná zvířata, která tehdy byla, protože odsud chodili na trh do San Roque pěšky. San Roque je odsud docela daleko, je to pár kilometrů. Měl jsem tetu, která s námi žila, ta žena ovdověla ve 22 letech a každou neděli chodila na trh do San Roque. Ta žena nosila sýry a přinášela jiné věci z trhu v San Roque, který se tam konal, tam na náměstí. A bylo to působivé. Ty příběhy, co bychom tu mohli vyprávět. Příběh za příběhem. Ale každopádně, opravdu ti za to děkuji. Ještě to nekončí. Hezké slyšet od dědice někoho z vesnice. No, Ano. Pamatuješ si ten příběh, vidíš to, zažil si to a jak si to viděl tehdy, vidíš to i dnes a říkáš si, pro Boha, jak tohle skončilo. A takhle vypadá to vylidněné Španělsko. Jenomže tohle je tady, podívej, všechno tohle bylo velmi přístupné, velmi čisté. Tohle byla, podívej, konkrétně jeden kámen, na kterém se dávaly 2 stařenky, které tu žily, jmenovaly se Zelda
a Clarissa a tohle bylo jejich místo setkání, protože u sebe vždycky měli děti, hlavně nás, protože jsme tu byli jako rodina. Pořád si pamatuješ, jak si je tu vídal sedět? Tady vidíš a měla bratra, který žije a na něj hodně vzpomínáme, který s nimi chodil spát, protože to byly také 2 starší slečny. A aby v noci nebyli sami, vždycky s ní zůstával. A tam měl pec a pekl vynikající chleba, takhle tlustý. Ano, moc na to vzpomínáme. Hodně, my jsme se o ně hodně starali, co potřebovali, tak to jsme dělali prostě tak. Byli jsme tu jako členové rodiny. No jo, rodina, vidíte, jaké jsou v životě náhody. I ty jsi asi trochu v šoku, že? Trochu překvapený. Protože původně jsme přišli mluvit s Mingem, který tady bydlí, ten muž, co tu žije, ale protože nechtěl vyjít, Potkali jsme potomka, který odešel. ten nám vše povyprávěl, jak sami vidíte. Tohle byl jeho dům, viděli jsme tenhle tady a nechtěl jsem odejít, aniž bych vám ukázal ještě trochu víc z této oblasti, kde je také několik dalších opuštěných domků. Tady jsme mluvili o tom, že to byl dům Mingaovy babičky, že? Mingova babička, která žila v chatce, v malém domečku, trochu dál tam, ale na tom domě spadla nějaká zeď, to je ono. Poté se nastěhovala do domu, který jí pronajali. Bydlela tam, možná s neteří či jiným příbuzným. Ukážu ti ty 2 ženy, o kterých mi řekla, že tu sedávali a povídali si spolu. To je ono. Působivé. Působivé. Chtěl jsem vám ukázat hlavně toto místo, které mě zaujalo. Tahle oblast připomíná zadní ulice vesnice, což si představuji jako Kalelas. Řekl mi, že je tu vše upravené, ale pořád je to Kalela. Asfalt jsem nikdy nedorazil. Tohle je zadní část domu. Je to působivé a kouzelné. Podívej, Alvaro, to okno. Ano, nic, je to působivé. Drží to? Je to působivé a to všechno, je to nádherný s těma loukami po stranách. Ano, je pravda, že teď už trochu víc chápu, co mi tenhle muž říkal, že to byla velmi náročná oblast pro pěstování a pro všechno ostatní a že se tady všechno dělalo hodně ručně. Tady byl ještě jeden dům a vidíte, jak mizí. A tohle, podívej, jak to tu vypadá. Tohle je chata Mingaovy babičky. To je tedy ona, že? Přesně. Podívej se na ten překlad, zlomil se, asi tam byla prasklina. Teď je to celé zarostlé lískovými keři. Ale je to působivé, ty kameny, ano. Práce a láska v každém z nich. Za těmito zdmi byla rodina, život, rozhovory. Já také chápu situaci těchto lidí, protože nakonec žiješ ve městě, přijít sem, vyřídit všechny papíry rodiny, což je složité, nakonec se to odkládá a je tu 1000 různých okolností. Podívej se na tohle. Protože schody jsou z kamene, myslím, že se sem můžeme i naklonit. Podívejte, tudy se vcházelo do domu a dnes je to les, naprostý les. Ani pes nechce jít dolů. Ale podívej se. Podívej se na tu značku. No podívej, tady je zaseknutý hřebík. Ano, podívej, ochranný kříž, byli to věřící, je to templářský kříž, navíc takhle ve tvaru templářského kříže. Ano, dělali je u vchodů pro ochranu, určitě tady někde bude další. Nakonec vám ukážu poslední velmi nápadné domy. Půjdeme postupně, tento je také opuštěný. Má tady, podívejte, dali pod to kurník, aby to využili. Podívejte, jak jsou krásný. V kurníku žije Paco, bratra Antonia, kohout, kterýho jsme měli. Podívej. A dali jsme ho jednomu z vesnice. Ano? Pes i slepice pocházejí z blízké vesnice, samozřejmě z místních zdrojů. Tady byla část domu, kterou jsme viděli zezadu, ale nebylo možné se tam dostat. A tahle tady je moc hezká, velmi jedinečná s tím ochozem. Podívejte se na detail tohoto opuštěného vozu. To je šílené. Obraz z jiné doby. Navíc lidé vědí, že miluji domy s ochozem a vidět takový mě úplně ničí. Ale tak to prostě je. Tak to prostě je. Nakonec to mizí, ale pořád je to tady. Holky, moc děkuji, jak jste mě přijali a chovali se ke mně.
Zamiloval jsem si to tu a přemýšlím, že bych si tu něco pořídil. Jsem hrdý Asturiec a držím se svých orí a příběhů, ale nakonec jsme skoro jako bratranci. Všude je to podobné. Tahle ti udělá hrůzu. Jdeš? Ano, půjdeš na nějaké řeky? Byl jsem na pár řekách, moc rád bych šel, tak pojď. Děkuji vám, holky. Ještě jednou zde nechávám odkaz na váš kanál, aby si ho mohli poznamenat ti, kdo ho neznají, a podívat se na zajímavá videa. A jenom vám chci říct, že se pravděpodobně uvidíme příští týden v dalším dobrodružství. Jako vždy vám tady nechám odkazy na sociální sítě, kdybyste chtěli být trochu víc v obraze ohledně obsahu, který sem na YouTube nedávám. Uvidíme se v dalším videu. Naschledanou, naschledanou.